Divili byste se, kolik ikonických scén a hlášek vzniklo improvizací na place. Ať už je to dobře zvládnutou chybou herce, či pouze neočekávanými náhodami, ve filmech se často setkáváme s momenty, které v původním scénáři nenajdete. Ty někdy trochu prohloubí postavu nebo dokonce zcela pozmění atmosféru dané scény. Vítejte na Showbiz.cz. Dnes jsme si pro vás připravili 5 vtipných chyb z natáčení, které zůstaly součástí filmu. Take over. Páté místo. Herec Chris Pratt je v Hollywoodu známý pro svou neopatrnost a občasnou nemotornost. To se ukázalo i při natáčení filmu Strážci galaxie, kde Chris stvárnil Star-Lorda. V jedné scéně měl předat kámen Nekonečna sběrateli, přitom artefakt nedopatřením upustil. Pratt však kámen rychle znovu zvedl a ve scéně pokračoval. Režisérovi filmu se situace líbila, poněvadž k postavě Star-Lorda sedí a dodává dramatickému momentu na komičnosti. Čtvrté místo. V jedné z úvodních scén slavné trilogie se vítá Gandalf s Bilbem v Hobití noře. Ian McKellen ale neodhadl výšku domu a udeřil se do hlavy o nezvykle nízký strop. Peter Jackson se rozhodl scénu ve filmu zanechat. Postava Gandalfa se tak stala o to sympatičtější. Třetí místo. V ikonickém filmu Rain Man hraje Dustin Hoffman Raymonda, autistického bratra Toma Cruise. Když se dvojice ocitne zavřená v malé telefonní budce, Raymond ráhle několikrát za sebou zamumlá něco o prdnutí. To se ale jeho bratrovi nelíbí a začne se rozčilovat. Celá scéna však ve scénáři nebyla a byla improvizací mezi herci, protože Dustin Hoffman v budce skutečně jeden prd vypustil. Uh-oh, fart. Yeah, Charlie Babbitt, I'll hold. Fart. Did you fart, Ray? Fart. Did you fucking fart? Fart. Oh, how can you stand that? I don't mind it. How can you stand it? Druhé místo. Dustin Hoffman není jediný, komu se podařilo propašovat něco takového do filmu. Ve scéně filmu Obvyklý podezřelý jsou herci na policii seřazeni vedle sebe a kvůli identifikaci mají říct větu: dej sem ty zasraný klíče, ty zasraný hajzle. Herec Benicio del Toro, stojící uprostřed, však měl během natáčení větry a neustále hlasitě prděl. Navíc herci měli od režiséra zadání improvizovat a říct zmíněnou větu podle sebe. Přestože scéna měla být vážná, herci se nedokázali ovládnout a zcela zřejmě se dobře bavili. How many keys, you cocksucker? In English, please. Excuse me. In English. How many fucking keys, you cocksucker? What the fuck? První místo. V jedné z lehtivých scén ve filmu Pravdivé lži se postava znuděné manželky v podání Jamie Lee Curtisové snaží zatančit sexy striptease. Během natáčení však upadla. Herečka se rychle vzchopila a okamžitě ve svádění pokračovala. Jde dokonce vidět, že manžel Arnold Schwarzenegger se skoro zvedne ze židle, jak chce herečce pomoci. Režisérovi se líbilo, že tato chyba dodávala scéně na autentičnosti. No. Tak to byl náš výběr top 5 vtipných chyb z natáčení, které zůstaly součástí filmu. Máte jiného favorita? Neváhejte a podělte se o něj s námi v komentářích. A nezapomeňte odebírat náš kanál Showbiz.cz.